Ona nerespektovala ani jeden krok orgánů činných v trestním řízení. Ba naopak mi spíš přišlo, že jí jednotlivé kroky těch orgánů pobuřují k tomu, aby jako dál páchala. Častý dotaz, co byl ten důvod, jak to vzniklo? My jsme to popisovali asi 20 minut v kontextech, ale možná, že někdo chtěl slyšet jakoby ještě víc něco, nevím. Takže já to teď, Honzo, řeknu ve třech větách. Dohledal jsem nejčastější dopady na oběti stalkingu v těchto oblastech osobního života a tebe, Denšo, poprosím, abys tomu dala výstup vlastně z tvého příběhu. Spousta lidí řeší, proč neřeknu víc detailů. A já bych chtěla vysvětlit, proč. Soukromí je taková jako nejzásadnější věc a mám pocit, že tady se to docela rozsekalo, to soukromí. Jak bys to popsala, jak se to u tebe dělo? Byť teda jsem bojovala a ten trest dostala, tak sama nejsem spokojena s tím, jak to skončilo, protože si nemyslím, že je to řešení problému, ale je to... Stalking jako obtěžující a nežádoucí sledování nebo pronásledování jednotlivce. Autentický příběh v podobě několikaletého nebezpečného pronásledování dětskou lékařkou, které postupně vygradovalo až do výhružek smrti, přejetí autem, pobodání a oběti způsobilo těžkou újmu na zdraví. Dnes pokračujeme v pětidělné sérii rozhovorů čtvrtou epizodou a budeme se bavit o tom, jak zdrcující efekt může mít dlouhodobý stalking na osobní život. Pozvání do podcastu Hackni Business opět přijala Denisa Paciorková, právní koncipientka, podnikatelka, bývalá profesionální sportovkyně a oběť stalkingu, o jejímž příběhu se bavíme. Ahoj, Denčo. Ahoj, Honzo. Denčo, v pátek proběhl soud. Byl jsem u toho. Dnes je pondělí. Je to ještě čerstvé. Co to bylo za soud a jaké máš to první pocity? Jak to vnímáš? Byl to už odvolací soud, což je vlastně druhá instance, kde teda se řeší odvolání zúčastněných stran jednotlivců a v našem případě jsme se odvolali všichni tři, jak státní zástupkyně, tak já jako poškozená, tak i vlastně Škopková. Škopková se teda samozřejmě odvolala do výroku o trestu, protože nesouhlasí se zákazem činnosti výkonu lékařského povolání. Paní státní zástupkyně se odvolávala v neprospěch obžalované, protože ta požadovala vyšší trest zákazu činnosti a my jsme se odvolávali do výroku o náhradě škody, protože okresní soud vlastně se ne, že nezabýval, ale v podstatě viděl nějaké nedostatky, které byly třeba doplnit v rámci odškodnění, takže jsme doplňovali a posílali na krajský soud v Ostravě. No a samozřejmě člověka napadne hned, jak to dopadlo. Já vím, že to je hodně zjednodušená otázka. Ono tím, že Škopková u okresního soudu v Ostravě vlastně prohlásila vinu, tak se to řízení velmi zkrátilo a ona se tímto prohlášením vzdala práva na odvolání do výroku o vině. To znamená, proto jsme i v předešlých podcastech mohli zmínit její jméno, protože na tom, zdali je vina nebo není vina, už se nic nezměnilo. Prostě je vina a tady se rozhodovalo jenom vyloženě o výši toho uloženého trestu a případně o výši odškodnění, které povinna mi zaplatit. Takže já už jsem věděla, že odsouzena nebo uznána vinou bude a v podstatě jsme jenom čekali na to, jaký trest dostane. Já jsem teda doufala v to, že jí zákaz činnosti, proti kterému vlastně brojila obhajoba, zůstane a že jí ho navýší, protože mám za to, že takový člověk by neměl vůbec se vrátit do povolání lékařky a už vůbec ne dětské lékařky. Nakonec teda jí ten trest navýšili. Takže bych to shrnula, tak v tuto chvíli výrok o vině zůstal, byla tedy uznána vinou. Trest odnětí svobody na 3 roky s podmíněným odkladem na 3 roky zůstal, což tedy znamená, že
bude normálně na svobodě a má 3letou podmínku, kdy se nesmí dopustit ničeho. To znamená nejenom v můj neprospěch, ale nesmí udělat vůbec nic. Nesmí řídit pod vlivem alkoholu, drog, nesmí ukrást v obchodě čokoládu, nesmí někoho napadnout, nesmí opravdu vůbec nic, musí vést řádný život a musí to vydržet 3 roky. Samozřejmě nejlepší varianta by byla, kdyby jí to zůstalo do konce života. A nicméně 3 roky je na ní teďkom bič, kdykoliv něco provede, tak se to bude posuzovat za porušení té podmínky a případně by nastoupila do výkonu trestu odnětí svobody na 3 roky. Paralelně vedle toho jí teda byl uložen ještě zákaz výkonu lékařského povolání a to vlastně nejenom lékařského, ale bylo jí zakázáno vykonávat činnost v jakémkoliv prostředí, zdravotnickém i nezdravotnickém, kde by měla možnost se potkat s zdravotní dokumentací pacientů. To znamená, nesmí ani chodit naslouchat do ordinací a podobně, protože všude se vyskutují dokumentace zdravotní všech pacientů, takže tento zákaz dostala také na 3 roky. Hmm. Takže za mě já bych si představovala trošku jiné potrestání za tak závažné trestné činy a dlouholeté hlavně, ale když se podívám na to, kde jsme začínali a kde jsme skončili, tak si myslím, že je to nesmírný úspěch, že jsme se dostali takto daleko a že se nám podařilo prokázat vše, co udělala a že jich za to potrestali. Mm-hmm. A co ty vnímáš, co to vlastně jakoby pro tebe znamená? Ano, soud rozhodl, nějaké rozhodnutí, které si popsala. Co ti to dává vlastně za pocit? Je to zadosti učinění, je to, protože asi to rozhodnutí není to, které bys třeba vnímala jako adekvátní, nebo mám z toho pocit. Co ti to dává vlastně kromě tohohle? Já jsem nad tím sama přemýšlela a vlastně si konec konců osobně i u tohoto veřejného zasedání byl přítomen. Já to třeba srovnám se státnicema. Já jsem vlastně rok předtím dělala, nebo rok a půl předtím dělala státnice a když jsem po těch státnicích vylezla před fakultu, tak jsem měla strašně smíšené pocity. Šla jsem se zavřít do svého auta, kde jsem sedla a totálně se mi spustil jako pláč radosti a říkala jsem si, pane bože, já jsem to zvládla, to není možné a byla jsem šťastná, jako šíleně se mi ulevilo a všechno to se mně jako spadlo. Takže tam ten pocit úlevy jsem cítila okamžitě. Tady je asi ještě nutno říct, že proti rozhodnutí krajského soudu se nedá odvolat. To znamená, že to, co soud vyhlásil v rozsudku, tak je v podstatě platné a platí to v podstatě doručením asi dodatové schránky, bych řekla její obhajkyni. Nicméně ona si samozřejmě ještě může podat dovolání za určitých podmínek, ale toto rozhodnutí už nemá odkladný účinek, to znamená, že to, co již soud uložil, platí v podstatě, když to řeknu obecně i hned, nebudu tady rozebírat lhůty a podobně, ale platí i hned. Takže když to uvedu například, kdyby byla odsouzena do výkonu trestu, tak to platí a už to, že by si podala dovolání, nemá vliv na to, musela by do výkonu trestu nastoupit. No, ale tím, že vlastně v rámci toho 7letého procesu, toho trestního řízení celého, měla několik možností, kdy mohla to svoji činnost ukončit a říct si, tak tady už jako končíme, tady už jako riskuju, že mi to zničí život, že přijdu o kariéru, že vlastně přijdu o všechno, tak stačilo a dál už to dělat nebudu. Vlastně už zrovna tady mi připomíná příspěvek jeden, kdy státní zástupce podmíněně zastavil v první fázi
A ona vlastně ještě v ten den přidala příspěvek na Instagram se skleničkou šampusu a napsala, zazvonil zvonec, jedna noční můry je definitivní konec, už se nemusím skrývat, svoboda, velké děkuji. Jo, a mimo jiné tohle už je tedy opravený příspěvek, ale ona tam ještě měla, pokud někoho zajímají podrobnosti z této kauzy, napište mi do zpráv, všechno vám jako sdělím. No a my jsme, což svědčí samozřejmě vůbec žádná sebereflexe, ona se v podstatě pasuje do role nějaké oběti, takže my jsme si samozřejmě proti tomu podali stížnost, doložili jsme to a naštěstí krajská státní zástupkyně napsala velmi pěkné rozhodnutí, kterým to vrátila zpět a muselo se to prošetřit a díky tady tomuto a jsme se vlastně zase dostali dál. Takže... A vlastně bych chtěla říct, že ona nerespektovala ani jeden krok orgánů činných v trestním řízení během toho celého řízení, ba naopak mi spíš přišlo, že jí jednotlivé kroky těch orgánů pobuřují k tomu, nebo vyzývají k tomu, aby jako dál páchala. Ona vlastně byla čím dál tím agresivnější. Což vlastně poukazuje i na to, že byla ve Frýdku odsouzena za to, že mě chtěla pobodat, přejet a přecouvat, tak to se vlastně stalo po podání obžaloby státním zástupcem, státní zástupkyní. Takže tak, jak jsem už zmiňovala, že ani invence orgánů činných v trestním řízení ji nezastavili, tak vlastně jí to nějakým způsobem to v ní evokovalo jako pokračovat a mstit se dál ještě. Takže já jsem sama zvědavá a jsem z toho na rozpacích, jako co přijde. Jestli už opravdu pochopí, že teď má tu podmínku a že jestli něco udělá, tak opravdu půjde do výkonu trestu a už nic nezachrání. A nebo jestli opravdu je to tak špatné a je tak nemocná, že si to neuvědomí a bude v tom pokračovat a třeba se dovíme, že zase něco a že jí tedy proměnili podmínku a je ve výkonu trestu. Jestli to dobře chápu, tak vlastně už to, že se to dostalo do téhle fáze, že to už samo o sobě je vlastně úspěch a možná i inspirace pro ostatní, že to dává smysl si vlastně potvrdit, vlastně zvalidovat, že to je tak, jak ty vlastně tvrdíš, jo? Že to není něco jako smyšleného, což samozřejmě ta protistrana nabourávala vlastně i u toho soudu ještě, ale že to je prostě takhle, je to potvrzeno, v jaké míře to už je věc jakoby debaty, ale vnímáš to tak, že už ten fakt, že se to dotáhlo do téhle fáze, je pozitivní, jako že nějaké? Určitě, já v podstatě musím říct, že když nám přišlo předvolání k jednání a viděla jsem, že to řeší paní doktorka Zubková, což je jedna z nejpřísnějších soudkyň na krajském soudě a s nejpřísnějším senátem, tak jsem si říkala, že to, co tam ona opravdu dá a to, jak ona to rozhodne, tak byť na to můžu mít jakýkoliv názor, tak to budu respektovat, protože ji jako obdivuju za její práci a zrovna v jejich případech se málo kdy stává, že by si lidé podávali dovolání a když už si podají, tak bych si troufla říct z 95% neúspěšně, protože ona opravdu je velmi dobrá, velmi inteligentní a i to chápání má opravdu spravedlivé, nezaujaté. Takže když vlastně vyhověla návrhu státní zástupkyně a zvedla jí ten trest zákazu činnosti a v podstatě i změnila výrok o náhradě škody a vlastně vyhověla našemu požadavku v plné výši, co se týká majetkové újmy, tak jsem si říkala, jako jo, tady to dopadlo opravdu, jak mělo. A akorát ta úleva, jak se z mě ptal, jak to vnímám, tak určitě není taková, jak po těch státnicích, protože tím, že ona vlastně to nerespektovala celou dobu, tak vlastně já nějak podvědomě vím, že to asi ještě neskončilo, že možná ještě přijde z jejich strany nějaké dovolání, takže asi se to nějak ještě možná bude řešit, čekají nás ještě možná civilní soudy,
to už teda pro mě není tak úplně důležité. Já jsem to nedělala primárně kvůli financím, ale víme proč, takže ta úleva opravdu nepřišla takovou, jako jsem si představovala, a vlastně si i ty sám viděl, když jsme vylezli z té jednačky, kdy mi pan magister říká, Denčo, úsměv na tváři, teď to dopadlo dobře, tak já jsem si vlastně to ani neuvědomovala, až teda pak jsem mu padla kolem krku a poděkovala za to, že tolik let to se mnou tady řeší. Nicméně stále to nepřišlo nějaká jako extra, jako ulevilo se mi hodně, ale není to takové, že bych si řekla, wow, konečně můžu začít žít bezstarostně, nebát se. Ne, to by přišlo, kdyby ji zavřeli do výkonu trestu odnětí svobody. Tak bych byla tu dobu, kdyby byla ve výkonu, jako si myslím, že bych si řekla, jo, tak teď mám klid, tyjo, můžu prostě cokoliv a... To si potvrdí čas, jak to vlastně, jaký signál to vyslalo. Hodně častým dotazem, nebo možná spíš zděšením bylo, že ta doba zákazu činnosti je vlastně krátká, nebo to rozmezí. Asi o tom, že nebudeme úplně jako licitovat, ale byla vlastně snížena na 2 a teď byla posunuta na 3, že jo? No vlastně původním návrhem státní zástupkyně na okresním soudě, když se podávala obžaloba, tak v té době, kdy se podávala obžaloba, tak měla prokázané nějaké skutky a v té době vlastně jí bylo navrhováno 3 roky odnětí svobody s 3letým odkladem a 2 roky zákazu činnosti. Je ještě teda nutné říct, že ona si po vykonané půlce může u toho zákazu činnosti zažádat o prominutí zbytku výkonu toho trestu, což třeba u podmínky nejde, ale je to stejné jak u různých jiných zákazů, třeba když ti zakážou řídit motorová vozidla, tak si po půlce můžeš zažádat. Takže reálně za rok a půl může vykonávat ano, to, co dělá? Takže reálně za rok a půl si může požádat o prominutí zbytku a může se vrátit do ordinace. No, protože na to fakt jsem měl hodně, hodně dotazů a takových trošku jako zděšených, že protože ten kontext dětská lékařka, nahlížení do dokumentace, to šokovalo prakticky všechny. A z mého subjektivního pohledu mi to přijde rok a půl jako strašně jakoby krátké. No. Tam maximální doba, na kdy se jí ta činnost dá zakázat, je vlastně 10 let, víc to nejde. A při tom ukládání toho trestu v jednu dobu, tak víc to nejde. Já si poslouchal pana magistra u závěrečné řeči, tak tento tam zmiňoval, že i 10 let je málo. A já s ním plně souhlasím, protože s ohledem na to, že znám závěry z jejího znaleckého posudku a vidím, jak se chovala po celou dobu toho řízení, tak si nemyslím, že ona je člověk, který by do medicíny patřil a už vůbec ne na místo dětského lékaře. Já si myslím, že ona má tolik problémů sama se sebou, že není schopná pomáhat lidem, natož dětem. Takže si myslím, že... Ale na to žádný nástroj neexistuje, že? To, jako to mi přijde největší paradox, že s že tím se vlastně nejde něco dělat. Musí stát, někdo to musí odnést, aby na to někdo začal reagovat. Na jednu stranu, nebo z jednoho úhlu pohledu, se dá říct, každý někdy udělá chybu, dejme mu šanci. Na druhou stranu asi by se měl každý případ posuzovat individuálně, protože když půjdeš autem a někoho srazíš, tak to bude třeba tvoje první věc, udělal jsi to z nějaké nedbalosti, určitě neúmyslně, a bude to pro tebe do života tak šílený průběh, že si dáš jako extra pozor, aby se nic takového nestalo už. A tady v těchto případech tomu rozumím, proč by ti měli do konce života vzít řidičský průkaz, když to neudělal úmyslně s vědomím, že toho člověka chceš přejet a zabít, ale udělal si chybu, jsi člověk, všichni jsme lidé, všichni ty chyby děláme, a tak u tady těchto případů to chápu, ale ve chvíli, kdy opravdu někdo to dělá úmyslně s cílem tu osobu zničit a opakovaně,
a ani jednotlivé kroky v rámci toho trestního řízení jako nepomáhají a ten člověk to dělá dále a intenzivněji vlastně, tak si říkám jako, teď ona vlastně dostala těch šancí během těch 7 let tolik a ani jednu nevyužila. Každou šanci, kterou dostala, ještě ten den pohřbila, jako jo, vy jste tady podmíněné zastavení. Takže si říkám jako proč má dostat šanci? Takže ona teďkom dostane šanci na 1,5 roku se teda hlídat, jestli ji vyhoví. A za 1,5 roku ji budeme moct někde potkat v ordinaci. Ještě jako navíc lidi zaráželo v kontextu s těmi dětmi, že z toho měli vlastně ty lidi strach oprávněně asi, že člověk, který, já taky jsem pro to, aby člověk dostával šanci a tak dále, ale přece jenom jako v tomhle kontextu mi to, a nemluvím jenom za sebe, těch dotazů bylo hodně. No. Ono, já jsem, jak jsi zmínil, u toho soudu byl a byla to zajímavá zkušenost, teda musím říct, a bylo tam zmiňovaný teda i podcast. Bylo to vlastně dáváno do kontextu vlastně s posttraumatickou poruchou. Vlastně tím bylo trochu rozbíjeno vlastně to, co se vlastně komunikovalo. Jak ty to... No a bylo tam vlastně zmíněno, že člověk s posttraumatickou poruchou a odkázáno na 2 nějaké lékaře by, a o tom jsme se dost jako bavili v těch minulých dílech, že by vlastně neměl vycházet. No, že by se měl doma zavřít a dočasně, nevím, 1,5 roku, co je dočasně 1,5 roku, rok, by vlastně neměl vůbec vycházet, neměl by žít vůbec. Jak ty tohle vnímáš, tuhle vlastně námitku? Já jsem přesně z toho důvodu využila slova, které mi paní soudkyně dala a zmínila jsem tam, ono, já vlastně, kdybych to tam neřekla, tak by se mi to zase vrátilo ze strany obhajoby jako bumerang a já už vlastně po závěrečné řeči obhajoby do toho nemůžu vstupovat, takže jsem to využila a záměrně jsem řekla k tomu svůj názor a já si za tím svým názorem stojím a v podstatě to potvrdila i Lucie v minulých dílech, že každá oběť je jiná, každá oběť to vnímá jinak a já to u sebe vnímám tak, že jsem si prošla různými fázema. Samozřejmě trvá to nějakých 7 let a v podstatě bych řekla, že první 3 roky o tom skoro nikdo nevěděl. Pak jsem to samozřejmě potřebovala někomu říct, protože tím, že to člověk drží v sobě, tak se to kumuluje a pak to odnese to fyzické zdraví. Vys moje perikarditida a podobně. Takže já jsem to začala řešit se svýma úplně jako nejbližšíma, ani ne s rodičema, ani ne extra se sestrou, ale začala jsem to řešit se zmiňovanou kamarádkou Janou, což mi hodně pomohlo, no nicméně na veřejnost jsem to nezmínila a neventilovala jako hodně dlouho, v podstatě až v té nějaké poslední fázi, kdy se to právě ze strany té stalkerky Škubkové zintenzivňovalo a už mi říkala Jana, že už mě to jako začíná pohlcovat, to byl ten okamžik, kdy vlastně volala Luci a řekla, potřebuji, ať jí pomůžeš, tak mi Lucka doporučila, že jí třeba zastaví, když začnu sdílet veřejně, že se mi něco takového děje, samozřejmě se mi nikdy nejmenovala, když jsem vkládala nějaké screeny zpráv nebo něčeho, vždycky to bylo udělané tak, ať nikdo z veřejnosti neví, o koho se jedná. A to teda jako mi přichodilo hodně zpráv, Denčo, pust, o koho jde, my to chceme vědět, jsme z Ostravy, ať k ní nechodíme třeba a tak. Takže jsem to nikdy neventilovala, že bych na ní nějak útočila, chtěla ji zesměšnit. Ba naopak jsem myslela, že jí ta pozornost zastaví a že to nebude dělat dál. Ale bohužel nezabralo. Takže jsem to pak nechala a už jsem pak dál jako nezdílela a vlastně od té doby to řešíme až teď spolu.
Já jsem dokonce odmítla rozhovor i po rozsudku okresního soudu, kdy vlastně moderátorka nebo novinářka, teď nevím, jak se to říká, z Radiožurnálu Českého rozhlasu a ze Seznamu se mě ptali, zdali bych jim rozhovor dala, tak jsem řekla, že se nezlobí, ale zaprvé jsem z toho soudu byla, tak já nechci být sprostá, takže byla jsem z toho špatná, vlastně v rámci závěrečné řeči jsem musela odejít i pryč, protože to bylo šílené. Takže jsem se k tomu vyjadřovat nechtěla, vyjadřoval se k tomu jenom pan magister a paní státní zastupkyně. Já jsem řekla, že se k tomu vyjadřím případně po právě odvolacím řízení na Krajském soudě v Ostravě. No a mezi tím jsi mi vlastně napsal, zdali bych o tom nechtěla promluvit. A nejdřív jsem to chtěla odmítnout a pak jsem si řekla, že vlastně jo. Že to je důležité a že si myslím, že i kdyby to opravdu mělo pomoct být jednomu dalšímu, tak ať vidí lidé, že ta spravedlnost existuje a že má smysl proti tomu zlu bojovat. Myslím si, že to byl extrémně těžký a vyčerpávající boj, ale dopadlo to. Dopadlo to. No a jestli bys ještě mohla krátce, co oni tam zmiňovali taky, že vlastně tady v tom podcastu do podrobností probíráme vlastně detaily a že člověk, který je takhle, vlastně má tu posttraumatickou poruchu a vlastně trpí, tak to tam nějak zmiňovali, že by jednak neměl vycházet vůbec a neměl by o tom mluvit takhle do detailu a že tím trpí celá jakoby rodina a tak dále a tak dále. Takže to, jak bys na to zareagovala, jak to... Já to řeknu asi takhle. Optikou obhajoby Škopkové je to vlastně správně tak, že se nechovám jako klasická oběť, protože obětí se nevracejí na místo činu zpět a já se na to místo činu vracím dennodenně, což místo činu je vlastně Instagram a sociální sítě, bez ohledu na to, jestli mě to živí, neživí, jo, prostě... se tam vracím a tohle oběti nedávají. Takže tohle byl první argument obhajoby. Další argument obhajoby byl, že mám sice Škopkovou zablokovanou, ale z jejich projevu vím, že mě vlastně z různých fejkových profilů sleduje dál. Že když si dávám do stories nebo do příspěvku třeba kytku, kterou dostanu, nebo výlet, kam jedeme, nebo společnou fotku s manželem. Takže to vlastně dělám s úmyslem vyprovokovat Škopkovou k tomu, aby mě kontaktovala, útočila na mě, ponižovala mě a vlastně páchala trestnou činnost dál. A že to dělám úmyslně, jako abych ji naštvala a donutila páchat trestnou činnost. Takže optikou vlastně obhajoby, když tě venku na ulici pokouše pes, tak zůstaň sedět doma a nevycházeš z domu, aby tě náhodou nepokousal znova. Což mi přijde naprosto absurdní a proto jsem tam i vystoupila, řekla jsem to, protože mi tohle přijde absolutně scestné a vůbec nechápu, jak něco takového někdo může vymyslet, ale nevím, možná je to můj názor, ale... Oni tam vlastně četli ještě nějakou SMSku. A z toho mi právě vyznělo to, co říkáš, že vlastně ty seš ten člověk, který jakoby nahazuje tu udici, aby ona mohla jakoby reagovat a že ty vlastně jdeš do cesty, jak kdyby, tak jsem to zavnímal, jak virtuálně, tak fyzicky. Jo, je pravda, na to jsem úplně zapomněla, vidíš to. Já teda nutno říct, že vše, co tady zmiňuju, tak jsou opravdu věci, které jsou všechny doložené v trestním spise a ona je všechny doznala. To znamená, já tady opravdu neříkám nic, co by nebylo pravda. A pokud obhajoba Škopkové reagovala na to, že tady hodnotím nějaké chování její matky a podobně, tak v podstatě jsme se bavili o tom,
s Lucí Horníkovou, která je psychoterapeut, má vystudovanou vysokou školu, dělá to profesionálně a nehodnotila její matku do detailu, protože ji nezná, ale hodnotila z praxe důvody toho, jakým způsobem se může stát jako a dojít k poruše osobnosti a podobně. Takže to, že tam zase obhajoba si vytáhla nějaké části a použila to proti, to na to samozřejmě mají právo, nicméně ti, co si poslechnou ten podcast celý, tak tady jediné, co vlastně jsme zmínili, je, že pokud si dobře pamatuju, Lucie zmiňovala, že ty možnosti ze strany maminky jsou téměř nekonečné, protože maminka ji v podstatě finančně zabezpečuje natolik, že ona nemá pocit, že by strádala, což je pravda. A myslím si, že to z okolí všichni dobře ví, takže tady jako to není nějaká nepravda, kterou bychom někoho křivě obviňovali anebo říkali něco, co není pravda. Takže si nemyslím, že bychom někoho tady dehonestovali, ba naopak jsme se bavili o možných příčinách jejího chování. A co se týče toho, že její rodina chodí s terčem na čele a že psychicky všichni tím trpí, já si velmi chráním své soukromí, byť jsem teda aktivní na sociálních sítích a já vím, jak to probíhá ve fakultní nemocnici, tam je 5000 zaměstnanců a je to tam slepičárna. Tam, když řeknete A, tak večer u páté osoby už je Z varianta. Stalkerka může narušit rodinné vztahy například tím, že obtěžuje členy rodiny, šíří nepravdivé informace nebo se snaží zasahovat do rodinného soužití. Tak jak v téhle oblasti bys to popsala u sebe? Já jsem tam sdílela nějaké jako věci z toho zahraničí, nicméně svatbu samotnou jsem tam nedala. A tady se zastavily informace a to strašně jako škopkovou, jako štvalo, že vlastně neví, co se stalo. Bylo to jako docela jasně jako řečeno, no? Že běháš po havířově, který no. Je její, že si si vlastně chodíš k její kosmetičce a zrovna tam přišla. Že neutočí na manžela, ale má v havířově kliniku, co vlastně tam jako obtěžuje se v jejím rajonu. To období, kdy to vytáhla a kdy to proti mě použila, bylo možná jedno z nejhorších období, do kterých se trefila, proto mě to takhle jako sejmulo. Nicméně umí si představit, že bych v té zdravotní dokumentaci měla třeba, že jsem HIV pozitivní.